Další ospalé ráno, další bezesná noc. Mému tělu dávno je známo, kofein je jediná dopomoc. Káva už voní opodál, receptory žavím. Opět jsem se té síle podal, dopamin vesele zdravím. Jsem kofein, někteří mi říkají je 3,7 trimetylxantin. Inhibuji fosfodiesterázу a zvyšuji lipolýzu. Informuji o tom hypofýzu, adenosin z vazebných míst vypráším. Nová vazebná místa si vytvářím. Má mnoho podob, v jádru však jsem stejný. Ať už je to list čajovníku nebo kávový bob, můj efekt na tělo je zřejmý. Mým potomkem v těle je paraxantin, zvýšená lipolýza je jeho efektem hlavním. Dilatuji cévy, relaxuji bronchy, nepřežij to však se mnou, nebo nastane tremor. Podrážděnost, únava a dysforie patří k mým abstinenčním příznakům. Drž se dávky 300 mg na den a tvůj centrální nervový systém nebude ohrožen. Jsem kofein, někteří mi říkají je 3,7 trimetylxantin. Inhibuji fosfodiesterázу a zvyšuji lipolýzu. Informuji o tom hypofýzu, adenosin z vazebných míst vypráším. Nová vazebná místa si vytvářím.